I Marek Hentos nám samozřejmě představí v dnešní velké ceně, a to se Sauronem ve dvojici, které se včera hodně dařilo v protistupně ST, která byla jakousi generálkou a pozvánkou právě pro dnešní velkou cenu. V tuto chvíli sledujeme ale Marka v sedle Valacha Rodrigo B. A jak jsem říkal, barva paní Ostrava. Yeah.